Čau lidi. Mám tu dneska takový pokus. Dneska se budeme projet tady někde do hor, do kopsu. Tu strašně moc lidí. Jsem nečekal, že tu bude tolik lidí. Ale jako docela masakr, no. Dneska mají být tropy a je tu miliarda lidí. A doufám, že to vyjedeme aspoň kousek. Teď před chvíli jsem to musel tlačit. Jsem měl do takového prudkého kopse. A ty elektrokoloběžky jsou bohužel zdechlé. No, záleží jaké taky, že? Třeba tady tato je zdechlá. No, zase není zase tak úplně zdechlá, ale čekal jsem od toho trošku něco lepšího, jiného. A hlavně je to prostě takové nepříjemné, vratké, jo. Není to jak kolo třeba, nebo motorka. Takže kdo uvažujete na nějaké elektrokoloběžce, tak počítejte s tím, že prostě dlouho si budete zvykat a budete se vyhýbat všem možným dňurám a třeba teď už to nejede. Jo, teď tam mám zrovna režim normál a držím to na plný plyn, ale jako po rovince to jede, jo. Teď už tomu musím pomoct, takže už musím přišlápnout. Jak vyjedeme nahoru, tak to zase pojede. Teď jsme tady v horách, kopsí. Normálně lidi, včera jsem viděl nějaký urbex, dva urbexy vedle sebe. Jsem si říkal,